V sobotu 11. dubna byl v kulturním centru Česká Třebová slavnostně zahájen 17. ročník hudebního festivalu Antonína Benevice. Úvodní slovo měl kromě ředitele kulturního centra Josefa Kopeckého i starosta Jaroslav Zedník. Já si myslím, že je to velmi důležitý pro kulturní dění v našem městě, že je to takový zastavení s vážnou hudbou. Festival zahájil komorní orchestr Jaroslava Kociana, který uvedl koncertantní symfonii S-dur pro housle, violu a orchestr. Solo zahráli Leoš Čepický na housle a Jakub Čepický na violu. Zahajovat festival, hudební festival Antonína Benevice je určitě čest a jsem rád, že se toho můžeme zúčastnit. A za druhé je mi velkou ctí, že můžu doprovázet s orchestrem tak významné solisty, jakým jsou Čepičtí. S Kojkem a s panem dirigentem Mimrou já osobně tam spolupracuji docela dlouho a vždycky je to pro mě takové příjemné zpestření. Ve druhé polovině uvedl orchestr Jaroslava Kociana koncerty D-dur pro housle a orchestr od Ludvíka van Beethovena. Solistou byl houslový virtuos Čeněk Pavlík. Je to zpěv pro housle, který se nesmí hrát etidovitě, ono to trošku tam svádí. A když se to veme na velké fráze srdcem, tak je to úžasná muzika. Čeněk Pavlík patří k nejlepším českým houslistům a za sebou má více jak 2000 koncertů. Po celém světě je na jeho hudebním projevu oceňována elegance a hluboký emocionální zážitek. Zahajovací koncert je za námi, ale řada vynikajících umělců, kteří vystoupí v rámci festivalu, ještě zdaleka nekončí. Následuje potom představení, na které jsem moc pyšný, že ho sem přivezeme. To je představení Tiché opery Praha, což je dítě Českotřebováka Radima Vizváryho. Na Tichou operu můžete přijít v sobotu 25. dubna v 19 hodin. Veronika Polášková, OIK TV.